tam dát, ne? Ne, já vůbec nic nevidím, vůbec nic. Neměla rovná, co to chtěl dělat. Podle mě tam moc. Podle mě sem už. No to snad ani netočte. Vy to točíte? No to je výborný teda. Vemte si to někdo. Vůbec ne. Vypadla tě krabka ještě, páne? Tam podle mě. Já to zkusím. Na dlouho tam, co? Asi to ještě chvilku bude trvat. Ty pravý teda. Ne, rovinu určitě. Mám se do toho vložit? Bude muset zavolat Maxovi, aby nám šel koupat. Tam. Dostám, tohle tam tím se jen. A ještě to je přijde. Aha, no to nemůžeš, to stejně pak, když to, když to budeš srovnáš, že jo, tak asi se uvědomí. Čil. Aha, sorry. Počkej, máte to znal od oky, ještě. Třeba tam se někdo válí, že jo, ujítiček. Já nevím, my se to úplně mimo. Čím by se to dalo nějakou provizorní, ale to zhruba je. Ona slečna Janoušková dneska nespala, Ale spala, ale... že jsem jí nějak na snídaní, no viděl, ale jako dost ospalé. No, byla taková, že se nemohla prej vyspat, říkal. To je to, a to jsme, ale podívej, to už jsem zahraně tady. A teď když to ještě srovnáme, tady to když dáme Tak když bank. tohleto srovnáš takhle, tak by se to... Posloucháš, možná nikdo držím. Ne, tu u tebe mít. A chcete poradit? Ano. Jo. Takový měkký. Tak jo. Tak na to dejte ten stroj. A podívejte se, jakmile utáhnete tu trojnožku ke stativu, tak se podívejte do centrovače. Kam ten centrovač teďko ukazuje? Prosím. Kam ten centrovač teďko ukazuje? Dejte si pod stativ vlastní nohu svojí No to jsme taky dělali. a uvidíte, kam vám ukazuje ten centrovač. A bez ohledu na to, jak budete mít zhorizontovanou tu hlavu stativu, prostě se snažte tím centrovačem dostat na kolík. Tady jsem. Ne, takže to povolíte, ale Ne. takže budete hýbat celýma nohama. S nohama. Nějakou nohu vytáhnete a... Jo, no to teď tak... Ale pořád se dívejte do toho centrovače. Ale radši to dělejte všechno sám, protože oni by vám mohli vypíchnout oko. Nemyslím jako, že by byli tak nešikovní, to vůbec ne, ale prostě udělají nějaký pohyb, který vy nebudete čekat. A když to vytáhnu celý a poodnesu to kousek, to můžu taky. Můžete? Jsem si máme vypíchnout to sám. No, teď jsem ztratil ten kolík. No. Ty vole. Kde je? Na špičce? Ne, uprostřed levou. Jsme ve vzduchu, že jo? Máte? Ne. Jak jsou ty nohy? Jsou použitelně? Trošku? No, snad ne. Teď si to musíš jenom zase... Tak teďko zhruba tak jenom lehce ty nohy zašlápněte. Lehce, no. Tak, a když to máte, No na kolíku, ale... tak... A vidíte ten kolík? Vidím. Tak tam dejte stavěcíma šroubama přesně na ten kolík. Jsem na středu. Výborně. Teďko se podívejte na krabicovou libelu, ta je u tohoto stroje na trojnožce. A vysouváním a zasouváním nohou toho stativu tu krabicovou libelu srovnejte.
Vůbec. Tady tu veš. Ne, níž. Ale nemůžete jít až na doraz. To ne. Ne. Nechte tam tak centimetr místa. Tak No níž. níž. Je. Já to se nehybe, takže... Na téhle... Níž tak. Kousek musíš, no, protože... Že ono něco A bodlo. ještě do níže. No, níž. Lehce. Dohodujeme, jaký dosah mají ty vysílačky. Nevíte náhodou? Píšou ve volném terénu 12 km. Díky. Dobrý. Luxus. Ale z údolí do údolí to jde tak na 2,5-3 km, víc to nedá. No zatím jo, protože to ještě stejně rozbijem. Koukni na ten. Tak teď se podívejte do centrovače a už určitě nejste na středu. Nejsme, ale... No, Ale vidíte kolík aspoň. Tak to znova dorovnejte. Stavěcíma šroubama. A když tak to trochu přestřelte, než z té strany, kde jste teďko byl, tak to trochu přestřelte na druhou. No, Tak a znova to srovnejte nohama. znova to se nevíme nahoru. Tady. Takže já jdu nahoru. Jdu pomoc. Dobrý. Dobře mi. A ono se to oddálilo ještě dál. Ale nohama, jo? Musíš na střed. Tak to dejte na střed a znova to dorovnejte. Na krabicovou libelu. Se blíží sem. Jak dlouho jste vařem trvá tady? Máte tam čas, jak dlouho. A už to je aspoň tak 7, ne? 8 minut 15 od doby, kdy jsem začal. To už jsme tady docela Jo, dlouho. dobře. A máte? V rámci možností. Co je to v rámci možností? Ne, tak ty krabice, podívej se na krabicovou. Jste aspoň na hlavě kolíku? Jsme na středu. No výborný. A srovnáno máte taky na vrchu. Ano. Takže teďko srovnejte ten přístroj podle trubicové libely. To je horší. To udělá Kuba. Takže 2 stavěcí šrouby, To udělá Kuba. To já nevím. nad ně si dejte libelu, Dva stavěcí šrouby. na ty 2. A teď... Přebyt přesně. A těma 2 jemně otáčejte proti sobě. To je. Tak, teďko otočte stroj o 90 stupňů. A třetím o 90 máte? Jo? Třetí, tou tamtou. A jenom tím třetím, kterým jste teďko nehýbal, to dorovnejte. Ještě trošku. No to nemáme proti tomu šroubu. Jakože o 60. No tak když byla ta libela... O 90 to stavěcí musí být šroubama, tak byla než ta- předtím. No takhle. To bylo takovým takhle. Mělo být lepší stejně. Pak to otočíme Už o se 100. to blíží. 180 nemělo být jedno. To je dost. Dobrý. A teď už se srovnává... Tak, teďko se znova podívejte do centrovače. To jsou radši, ne? To je pravda. Já jo. Dobrý. Je to? Mhm.
Opravdu? Ano. A mám to zkontrolovat, já? Já vám podržím ten foťák. To snad ani ne. Jo, foťák, no tak to je výborný teda. A jo, já bych souhlasil. A máme zde veškeré aktéry. Zatleskáme. Tak si zatleskejte. Mohli, ne co?